Hello. We're doing the translating again. Hopefully this is the best method. We were going to try another method of translation. I don't know if you're familiar with the Hitchhiker's Guide to the Galaxy. And Babelfish, we couldn't quite get enough Babelfish to stick in your ear and translate. So we're going to use the old-fashioned method. What I should say is Teresa's been brilliant so far translating for me and the other guests who can't speak Czech. So thank you, Teresa. Děkuji také. Nevím, kdo z vás četl Stopařova průvodce po galaxii, ale my jsme se nahoře o tom bavili, že možná by bylo daleko jednodušší si vložit tu rybku do ucha, která sice teda způsobí počáteční točení hlavy a nevolnost, ale pak vlastně rozumíte všem jazykům galaxie. Tak tady sice chápu, že většina z vás anglicky hovoří, tak se omlouvám za to, že to pro vás zdržuju, ale přece jen je tady pár lidí, kteří to radši chtějí mít tlumočené, takže se pokusím nějakým způsobem zvládnout, tak se omlouvám těm, kteří vládnou dobře. I've been making notes as well, so my presentation, I will try my best to keep it on time. I have made one or two notes because it's been so interesting today that I think I need to comment on those. I'd like to start off by just commenting on a previous question. Somebody said that Please. Rody by toho rád hodně řekl a je si vědom toho, že nás tlačí čas, což já samozřejmě tyko prodlužu, ale kromě své prezentace, kterou má připravenou, tak to dopoledne bylo natolik, nebo doteďka to bylo natolik inspirující, že má asi 2 poznámky, které si udělala, které by nejprve řekl k tomu, co tady zaznělo dříve. So just before I get started on my own presentation, I just want to answer one of the questions two speakers back, and somebody was saying, are there any places where children can play with hammers and saws and things like that? I could take you to my hometown in Glasgow and show you children playing with hammers and saws all night long if you wanted, but we would need a good sort of security team with us as well. Takže tady byl právě ten dotaz, jak jsme se o tom nahoře bavili, jestli existují nějaká hřiště, kde tady myslím, že to byl dotaz k tomu Japonsku, kde si můžou děti hrát s kladivy a tak dále, tak právě Rory tam vtipkoval, že v Glasgow si takhle děti hrají celou noc, takže jestli chcete, tak vás tam vezme. So I'm going to get serious now and start my presentation. Teď už teda vážně s prezentací. So my name's Rory Oljaito. I'm from Open City. We are a charity that supports a more, better cities for everyone, really. Better cities for everyone. Jsou vlastně neziskovou organizací Open City, která vlastně propaguje lepší města pro všechny. And we think a good city is an open city, is a public city, is an equitable city. Takže dobré město je otevřené město, je to rovné město, veřejné město. How we do it is that we actually work with several different audiences. Open City has public events, professional events, and events which are focused on learning. Takže mají vlastně různé cílové publikum. Některé z nich jsou jakoby otevřené akce, nebo akce, které jsou zaměřené na nějaké profesionály v oboru nebo na školy. And at the heart of Open City is Open House, which has been going for 25 years. Open House, simple concept, free public entry to London's best buildings. A je tam také myšlenka těch otevřených domů, která už funguje 25 let, kdy se můžete zdarma dostat do londýnských budov. We run a professional forum called Green Sky Thinking every year, which is focused on sustainable city making for built environment professionals. Ano, také jsou tam různé eventy, které se soustředí na vlastně udržitelná města, která jsou tedy pro profesionály v oboru. And we have an extensive learning program which works with children from the ages of 5 up to 18. A také vlastně je program, podobně jako se hovořila Pěla z Finska, který se zaměřuje na děti mezi 5 a 18 lety, který se týká architektury. So I've said manifesto. If you're dealing with an audience like that and you're fighting or arguing for a more public city, a more open city, a more equitable city, you might think a manifesto is important. Takže možná by vás také mohlo napadnout, že když máte tedy takovéto publikum a chcete mít město, které je otevřené a vlastně rovné přístupné všem, tak by bylo dobré vymyslet nějaký manifest.
I come from an editorial background. Before I joined Open City, I was editor of the Architects Journal, which is the architects magazine in Britain for professionals. Takže dříve, vlastně, než se připojil k této organizaci Rory, tak pracoval jako novinář ve významném plátku architektonickém. My experience is not in learning or providing learning environments for children, apart from being a father, I suppose. I provide a learning environment for my own child. My expertise is journalism and editorial. Takže on vlastně má zkušenosti v novinařině a v tom být redaktor, nepochází z prostředí, kde by byl tedy učitelem ze vzdělávacího prostředí, kvalifikuje ho pro vzdělávání dětí, to, že je otcem dcery. So to come back to the manifesto, you would think we would create a manifesto when we have a program like that. Že řekli byste si, že nějaký manifest bylo třeba vytvořit pro takovýto program. So here I'm going to show you one. Takže jeden vám ukážeme. Now, I'm sorry about this. It's in English. What it says, we want to live in the city where we grew up. Že chceme žít ve městě, ve kterém jsme vyrostli. Second point of a manifesto. London is our living room. It's where we hang out with our friends. Londýn je naším obývákem, je to místo, kde pobýváme s přáteli. Now, as you can see, there's a second sentence with each one. That's the kind of advice. There's a kind of demand and then a piece of advice. And tohle je vlastně nějaký požadavek a potom tam máme, ta druhá věta je vždycky jakoby rada. Takže to první k tomu, že chceme žít ve městě, kde jsme vyrostli, tak je stavíme domy v Londýně, které si můžeme dovolit koupit nebo pronajmout. That's the first line. Number 3, we want to be involved in the design of our neighborhoods. Pardon, tak já ještě řeknu tu druhou, že je třeba vybavit tu ulice nějakými prostory a místy, které vlastně berou v potaz to, že tam chceme žít. Pak máme třetí myšlenku, že chceme být zahrnuti v tom navrhování vlastně našich míst, kde my sami bydlíme a je třeba se tedy ptát, jako ta rada je ptát se mladých lidí a mělo by to být klíčové v tom procesu plánování ptát se mladých lidí. Sorry, number 4, Rory? Oh, sorry, number 4 is we want our own neighbourhoods to feel as safe as central London. That means better lighting, wider paths, clear views. Takže stejně ten bod číslo 4 je, že chceme, aby vlastně ta místa, kde žijeme, ta naše sousedství, aby v nich jsme měli pocit bezpečnosti, jako je tedy v centrálním Londýně, což znamená, že třeba, aby tam bylo lepší osvětlení, širší pěšinky třeba a aby tam bylo dobře vidět. Public transport in outer London is not as good as the links to central London. We want free transport connecting our neighborhoods together. Že zase další problém je ten, že veřejná doprava v nějakých těch vnějších částech Londýna není tak dobrá jako to, co vlastně existuje v centrálním Londýně, takže ten požadavek v tuto chvíli je, aby byla vlastně zdarma doprava, která by spojovala vlastně veškerá ta sousedství v tom Londýně, veškeré ty části Londýna propojovala. Only 2 more. Air pollution is a real threat. London's future must be clean and green. Takže vlastně znečištěné ovzduší představuje skutečnou hrozbu a budoucnost Londýna musí být tedy čistá a zelená ve smyslu tedy prostředí životního. And then finally, well-maintained neighborhoods last longer. We must take care of our buildings and places for future generations. Takže v případě, že ta místa, kde žijeme, jsou dobře udržovaná, tak potom také déle vydrží a my se musíme starat o naše budovy a místa tak, aby byla použitelná pro budoucí generace. Now, I've just shown you a manifesto. I told you that we're an organization with some kind of political outlook. I've presented a manifesto and I'm sure you will agree it's good common sense thinking about cities. Že, my jsme se o tom tady bavili párkrát už, že jde vlastně o to používat selský rozum. To je vlastně ta organizace, kterou tady Rory představuje, tak má i nějaký jakoby politický dosah, takže je třeba se podívat na ten manifest, který tvrdí, že tady zdravý selský rozum dává smysl. The truth is, this was a manifesto that was put together by teenagers. This has been written and authored by teenagers working with Open City. So Open City itself doesn't have a manifesto, but
we managed to inspire teenagers through a program to develop their own manifesto. Že vlastně tohle to vytvořili náctiletí, že to nevymyslela organizace Roryho, ale vlastně inspirovali právě náctileté, aby ten manifest dali dohromady. This was a program developed around the mayor's election in London. The idea was to find out what young people want from their city and then to lobby the mayor, to put pressure on the mayor to bring about those changes. Aha, takže vlastně to vzniklo v souvislosti s volbou starosty, aby právě vlastně mladí lidé dali dohromady to, co by chtěli změnit a aby nějakým způsobem se pokusili potom u starosty lobovat pro to, aby se to zrealizovalo. The other thing that is important when you do this is that when you present this to anybody in power, in politics, you need to explain why it matters. Vlastně naráželi i na to, že když chcete někoho přesvědčit v politice, aby tedy něco pro vás udělal, tak musíte být schopni vysvětlit, proč je to důležité, proč na tom záleží. For example, if we go back to London is our living room, it's where we hang out with our friends, furnish the streets with spaces and places designed with us in mind. Why does that matter? It matters because teenagers need a broad range of free, safe, non-specific places they can share with their friends. Takže třeba když se podíváme tam zpátky na ten bod o tom, že má být Londýn, je to ten bod číslo 2, že má být Londýn vlastně obývacím pokojem a jak je to třeba teda nějakým způsobem vybavit, tak tam je asi hlavní bod, že právě náctiletí potřebují mít nějaký prostor, který nebude nějak předem nadefinovaný, kde mohou se svými přáteli pobývat a setkávat se. Some of the feedback we got, for example, 1 in 5 young people preferred general use spaces, parks, over specific youth spaces like skate parks. Yeah, only 4% of our respondents liked specific use spaces. Takže vlastně ta zpětná vazba ukázalo se, že pouze 4% těch jejich respondentů dávají přednost nějakým předem nadefinovaným prostorům, jako jsou třeba skateparky. Jo, takže vlastně 96% lidí chtěli právě nějaký ten prostor, který má, řekněme, nějaké všeobecné využití jako park, spíše než tedy něco, kde vlastně můžete provádět jednu činnost. My City Too is just one of several programs we run addressing the needs of young people in relation to the city. So these are the programs. These are the various programs we run. Takže tady vidíme různé programy, které vlastně Open City pořádá. Takže třeba architektura ve školách. We'll go through them. So why work with young people? Proč vůbec pracovat s mladými lidmi? I mean, we all know why. Because we are all young people once, and it's when we did most of our learning. Všichni to víme, protože jsme všichni byli jednou mladí. But it's also because children get it in a way that adults don't, because they are not restricted by legislation and the rules and the rules that have built up in over time that stop us doing things. Děti vlastně mají tu výhodu, že na rozdíl od dospělých nejsou nějakým způsobem omezeni platnou legislativou nebo nějakými pravidly. Now, I want to try and explain this a little bit more. One of the exercises we gave our students this year in the Architecture in Schools program was to design an open city neighborhood. Takže Rory to bude chtít vysvětlit trochu blíže, takže třeba jeden z úkolů, kteří dostali studenti v tom programu Architektura ve školách, bylo vytvořit vlastně nějaké místo, které bude takzvaně open city, otevřené město. So these are children aged between 8 and 11. To jsou děti ve věku 8 až 11 let. And they did model making exercises, building visits, but some children also decided to write a manifesto. Takže děti dělali všechno možné, nějaké cvičení a šli se podívat do těch budov, ale některé děti prostě chtěli vlastně něco napsat. We did not ask them to write a manifesto. Oni nežádali o to, aby vytvořili nějaký manifest. And they even wrote the opposite of the manifesto as well. So they've written a manifesto for an open city and one for a closed city as well. Takže oni to vlastně nakonec udělali tak, že napsali jeden manifest, který byl jakoby pro město otevřené, a druhý manifest byl pro město zavřené. Now, my point is children can deal with complex issues and the complexity of 21st century cities better than us. To, co se chce teď tím pokusit dokázat, je, že vlastně děti dokážou s tou složitostí měst 21. století se možná vypořádat lépe než my.
Let's just take 2 examples. Pojďme se podívat na 2 příklady. A city that is open to everyone. Anyone is allowed to live there. Everyone is allowed to visit. Put this in context of the EU Brexit vote. Takže třeba město, které je otevřené všem, ve které může kdokoliv žít. A pojďme se na to podívat tedy v kontextu té situace s Brexitem. A city where there is no terrorism. Město, kde není terorismus. So these are live issues for children living in London, and they're willing to kind of address them at a kind of strong, deep kind of level. Jsou to evidentně živá témata pro děti, které v Londýně žijí a kterým se chtějí věnovat. And a particular problem in Britain, land ownership, is being addressed here by 9-year-olds. One person is in control of it and owns it when referring to the closed city. Pak samozřejmě problém, který je v Londýně s tím, jak ve smyslu vlastnictví půdy, že to má jeden člověk a sedí na tom. A dokonce 9leté dítě už tohleto ví a nějakým způsobem se s tím pokouší vypořádat. That's a cry for public space, public realm. To je zjevně prostě volání potom, aby po veřejném prostoru. So the children who wrote that manifesto made this model. Děti, které napsali ten manifest, udělali ten model. And they won our overall prize at the awards ceremony at the end of the Architecture in Schools program. Aha, a na konci toho programu, toho školního roku vyhráli cenu, kterou Open City uděluje. So the Architecture in Schools program works with 8 to 11-year-olds with about 30 schools across London. Takže ve 30 školách v Londýně vlastně ten program pracuje s dětmi ve věku 8 až 11 let. So the other point about children and why we work with children, as I said, I'm no expert, but a friend of mine is and has carried out research, she's an architect, into how children use public space, how children use space in their housing estates. Takže vlastně přítelkyně Roryho, on se nepovažuje v tomto oboru za experta, ale ta provedla nějaký výzkum s tím, týkající se toho, jak děti vlastně využívají ten prostor, kde žijí. And the most important fact to come out of it was that children make communities. Actually, you don't have communities without children. A vyšla z toho vlastně úplně nejdůležitější fakt, který z toho vzešel, byl ten, že děti vlastně vytvářejí komunity. Že neexistují komunity, kde by nebyly děti. I'm seeing that happen myself with my daughter at school, and the amount of social activity that happens between the parents of the children who are friends at schools. And you start to realize this is the way cities are made by children. A vlastně on to teďko poznává na vlastní kůži, když vidí, když má dceru ve škole, jak vlastně se odehrávají ty interakce mezi rodiči a dětmi a vlastně všechno se to potom točí okolo těch dětí. But if you're going to do any of this, I think you should also try and make it count. Don't just do it to make yourself feel better. Do it so you can have action and influence. Že by to člověk neměl dělat proto, aby se cítil lépe, ale aby opravdu dokázal z toho vyvodit nějaké jednání a něco ovlivnit. For example, I picked up this document here, IPR Prague. It's very well written and offers, an exciting vision for the future of Prague, but there's not one mention of children or children's perspective in it. Takže třeba tato brožurka, která se zdá Rorymu dobrá a představuje nějakou budoucí vizi Prahy, tak nemá ani jednu zmínku o dětech. There is the possibility, though, there is a big part on engagement and community response. And I think with the resources and the intelligence gathered in here today, there's real momentum and enough momentum here to start having a positive influence. I don't know what connections exist with that, but I think you should be in the middle of it. Ale že máme vlastně teď jako jedinečnou možnost mít tu páku, aby se s tím dalo něco udělat, že nezná úplně to pozadí toho, ale že vlastně ty děti musí být v tom zahrnuté. So just to come back to My City too, it wasn't just an exercise we did with young people and left it at that. We then took it to the mayor's office in London and presented it to all of the figures in the mayor's team that each point addressed. So public realm, transport, etc. Takže oni vlastně, to nebylo, že by to skončilo tím, že děti udělali nějaký projekt, za který dostali cenu, ale pak se to vlastně vzalo ke starostovi a všechny ty body mu tam byly prezentovány. And I think this is the important thing. It's, our world, the world of architecture can be quite hermetic, quite closed. And we have to make the effort
to actually bring about change. I can see that Vlastně jako je pravda, že ten svět architektury může být poměrně hermeticky uzavřený a že je třeba se snažit, aby došlo k nějaké změně a otevřelo se to. But how did all this begin? It began with Open House London, which is the main project that Open City undertakes every year. Že čím to začalo? Začalo to vlastně projektem, který se jmenuje Open House, jako otevřený dům. You know what Open House is. A začalo to, a děje se to vlastně každý rok, je to jedna z akcí. It's visiting architecture like the Gherkin by Norman Foster, but it's visiting small, interestingly designed homes in London as well. Že je to vlastně o tom, že se navštěvují nějaké tyto významné památky, ale zároveň nějaké menší, třeba méně známé památky a jsou otevřené veřejnosti v těch určitých dnech. We're 25 this year. We celebrated our silver anniversary just last month. Takže tenhle rok už to bylo po 25. This is what I mean about action and influence. We had the mayor of London basically launch Open House for us. That's the kind of level of reach now that the organization has, because we constantly make those links. Že teď vlastně chce ukázat, kam až se dostali, jaký je dosah té organizace Open City, že dokonce se jim podařilo tedy získat přímo pana starostu Londýna, aby jim to tento rok otevřel. So Open House, this is just something that might appear later. I just want to make quick reference to it. This is a capriccio, a kind of fantasy skyline of London, made up of the 25 most popular Open House buildings. Takže teďko vlastně tady taková jakoby trošku smyšlená takhle linie Londýna, která je vytvořená z těch 25 jako nejnavštěvovanějších, nejzajímavějších budov v rámci této akce. Now I'm just showing you these images because it will become relevant later. Ukazuje nám to z důvodu, že později pochopíme, jako proč nám to ukazuje. Ale je to vlastně jako imaginární, protože je to složený z těch nejnavštěvovanějších budov. So Open House is about visiting buildings, but it's also about visiting buildings with your children. A není to jenom o tom, že navštěvujete ty budovy, ale navštěvujete je prostě se svými dětmi. And actually the Open City education program grew out of Open House and the frustration that parents had with their children during the first few open houses. Takže vlastně ty další iniciativy vyrostly, nebo ta iniciativa se věnovat těm dětem v podstatě vznikla z té potřeby, že když ty rodiče navštěvovali tu akci, tak prostě byli frustrovaní a potřebovali, aby... Open House really is not exciting for children. You go to a building, the adults are all excited to get there, but there's nothing there. Že pro ty děti to opravdu moc velká zábava není jako navštívit tyhle otevřené budovy. So there's this weird sort of anti-climax every 40 minutes when you visit a new building. The children think something exciting is going to happen. So what we did, we started to develop a program of events for children during Open House. Takže vlastně pro ty děti je, že jsou jako natěšené, protože ty dospělí jsou natěšení, že se konečně do té budovy dostanou a ty děti čekají, Bůh ví, co tam nebude a ono z jejich pohledu tam je. And this eventually grew into the full program that we now have. A to se vlastně postupně nakonec jako vyvinulo do toho celého komplexního programu, který v tuto chvíli mají. I will just spend the next few minutes just running through them, telling you what they're about. Architecture in schools primary. Again, I think I mentioned this earlier. We work with over 30 schools throughout London. They tend to be inner city schools. With our state schools, we don't work with privately educated sector at all. Toto se týká vlastně základních škol, které jsou ve vnitřním Londýně. Týká se to státních škol. Netýká se to soukromých škol. We take children on building visits. Takže berou děti na to, aby se šli podívat na nějaké budovy. And then we develop coursework that relates to the building visits that then take place in the classroom. Pak se přímo tedy odehrává vlastně nějaký kurz, který navazuje na tu návštěvu té budovy a odehrává se ve třídě. And they all work towards a kind of awards ceremony at the end of the year where everybody's work is showcased and highlighted and rewarded in some kind of way. Vlastně celou tu dobu pracují na nějakém projektu, který je potom na závěr prezentován opravdu jako ve formě vitríny a dostávají cenu a vlastně má to nějaký výsledek. I think this picture is very funny because all those kids are the same age. And just shows you the differences between boys and girls in development sometimes. Že tohle je vtipný obrázek, protože všechny ty děti jsou stejně staré a vidíme, že mezi chlapci a dívkami je jistý fyzický rozdíl. It's a really great day. It's a lot of fun. The kind of end of exercise awards ceremony.
It's not an award ceremony as such. Everybody is rewarded in some kind of way, but Všichni it's vlastně dostanou nějakou cenu, jo? Že to je prostě velice jako zábavný rituál. Archie Kids is a family-based festival. This is a weekend festival. It's activities-based, and it takes place in central London. And really, it's a chance for children to take their parents to central London and play together around great architecture. Protože tohle je vlastně dvoudenní festival, který probíhá v centrálním Londýně a je to příležitost, aby děti vzali svoje rodiče do centrálního Londýna a společně se tam hráli. We should all go next year. Yeah, sure. And Accelerate, I kind of just want to dwell on this one because this for me is a really important course. Chcete něco zrychlit, že, nebo urychlit a je to podle Roryho teda velice důležitý kurz. We're now entering our 5th year of Accelerate. Takže už 5. rokem. It's focused on getting hard to reach teenagers into architectural education. Britain has a problem with the architectural profession. It's very white. It's very upper middle class. We're class obsessed in our country, and middle class is no longer enough. So in middle class now you have upper middle class, middle class, lower middle class. Je to vlastně, že bohužel architektura je něco jako hodně noble v Anglii, nebo v Británii je to jako rasově i věc, je to prostě bílá záležitost. So it's becoming increasingly white and male, the profession. Je to teda hodně věc, která je asi záležitostí mužů a ještě tedy bílých mužů, takže se snaží pracovat na tom, aby se... In other words, the architectural profession of London doesn't look like London. Takže v podstatě ta profese architekta v Londýně nereflektuje, neodráží to, jak ten Londýn dneska vypadá. So this is about getting children from difficult hard to reach backgrounds. So they may be on free school meals, maybe their parents don't speak English. They might be in care homes. Takže je to o tom, jak dostat děti, řekněme, z nějakého trošku znevýhodněného sociálního prostředí. Mohou to být děti z dětských domovů nebo děti, které třeba mají nárok na obědy zdarma nebo jsou rodičů, kteří nehovoří anglicky, aby se k té profesi vlastně dostali. We work with these talented students and UCL, Bartlett School of Architecture, the top-rated school of architecture in the UK, to mentor them and give them an equal opportunity to be selected. Takže vlastně s prestižní londýnskou školou architektury univerzitou spolupracují a s těmito talentovanými dětmi, aby vlastně měli rovnou příležitost se o tu profesi ucházet, o studium. The vast majority of those students who attend Accelerate do go on to study architecture, with at least one, sometimes two, going to the Bartlett as well. Takže vlastně dokonce 1 nebo 2 děti jdou na tu prestižní univerzitu, ale hodně z těch dětí v rámci toho programu z té architektuře skutečně dostane. The important part of this program as well is that they get mentorship from architects after work in the architects' offices. A pak vlastně mají i tu možnost, a je to důležitou součástí toho programu, že mají nějakého mentora, architekta, který se jim potom také věnuje. And we run design workshops at the Bartlett for them and also take them on building tours, sketching tours, painting tours. Takže pro ně dělají právě různé workshopy ve spolupráci s prestižní univerzitou a berou je. It's important not to associate hard to reach with ethnic minority, because actually the hardest to reach in Britain are poor white children. Zase jako, že by se to nemělo úplně tyhle znevýhodněné děti nutně spojovat i s etnikem minoritním, protože v podstatě v této době jsou na tom nejhůře chudé bílé děti. And one of the fun things that we teach them actually on this course is not to be too precious about model making and creation. And as you can see from this, they spent the day making these beautiful models. And then we burnt them. No, aby nebazdírovali na úplně tom, že je nutné být precizní při vytváření modelů, protože oni tady stráví den vytvářením modelů a potom je spálí. I'm realizing that I've maybe got about 2 minutes max here. So what I'm going to do is rush through. Takže teď tím rychle, protože už vnímáme, že ten čas běží, takže tím rychle proběhneme. And I wanted to just have a quick word about this. This changed everything in London. This changed everything. To změnilo v Londýně všechno. Asi víte, o co jde. This is the Grenfell fire. 90
people, at least, died in this fire To je in the tato- richest part of London, To je in the vlastně richest ta city in budova, Europe. která se nachází tedy v nejbohatší části Londýna, Londýn jako nejbohatší město Evropy a v tomto Everybody's sad. ohni zemřelo 90 lidí, jak jistě víte. My daughter, while she was still in nursery school, came home one day and told me we raised money for Grenfell Fire today. Takže vlastně, že Londýn byl toho plný, že Rory má osobní zkušenost, když dcerka přišla ze školky a říkala, že vlastně tam sbírali peníze na... This has changed the way people are thinking about London. They're understanding the huge inequalities that exist and how important it is for communities to help shape their own neighborhoods. Že to vlastně změnilo opravdu to vnímání té nerovnosti a jak je důležitá úloha komunity v tom, aby ta sousedství byla vůči sobě přátelská. And the best way to shape your own neighborhoods is get people understanding at an early age. So A vlastně nejlepší způsob, jak můžete něco změnit na tom místě, kde žijete, je, když budou lidi rozumět už vlastně od raného dětství. but I want to end on something fun. Ale chtěl bych skončit nějakým způsobem teda legračním. This year we've been asked to participate in something called the Lord Mayor's Parade. Like London is a weird city. It's all about theatre and showing off and being on stage. Vlastně byla tam nějaká přehlídka, která se tedy jmenuje vlastně starostová přehlídka. Byli požádáni, aby se jí účastnili tento rok. Now the Lord Mayor's Parade is 800 years old and it's a parade through the city. A prochází se tedy celým tím městem. We've been asked to participate, so our idea was to explore the idea of people make architecture. One more time. Our idea for the parade, for our float, we are to design a float. Do you know a float? Just like a lorry with people standing on top and we're open city. Karnevalový jako průvod, jasně. Takže udělat karnevalový průvod jako architektonický. So our idea was to explore people make architecture as a concept, and vlastně lidé vytváří jako koncept, jak lidé vytváří architekturu. that buildings are nothing without people. A vlastně budovy nejsou nic bez lidí. Že? Cities are nothing without people. So we took the 25 most popular London buildings, made face masks. Takže oni vlastně vzali těch 25 nejpopulárnějších budov a vytvořili si tyhle ty obličové masky, se kterými tedy procházeli karnevalový průvod. That's the Barbican. We created a false facade here, and A vytvořili vlastně takhle fasádu falešnou. there's some platforms behind, and when on November 11th, when we have the parade, people will wear the masks and create a kind of capriccio, a skyline, a fantasy skyline of London. Takže vlastně se udělá, proto nám to ukazovalo na začátku, že z těch 25 budov se vlastně takhle udělá jakoby taková hezká fantazijní fasáda Londýna, budou tam mít ještě lidi na těch obličejích. So that's pretty much it, and that was at the Open House launch. I think we'll end on a slightly prettier picture though. That's my daughter, Isolde. Takže ukážu vám hezčí obrázek, to je dcera. Thank you very much. Cheers.